Spojené arabské emiráty mají 84 tisíc kilometrů čtverečních, zatímco Česká republika má 79 tisíc kilometrů čtverečních. Takže v podstatě jsme stejně velký. My máme 10,5 milionu obyvatel a oni mají 9 milionů obyvatel, takže opravdu je to zemička srovnatelná s naší. A přitom, kde jsou oni a kde jsme my, tak jako je to takový trošku úsměvný. Komentovaná videoprojekce časozběrného cestopisu Aleny a Petra Šedových proběhla v pátek 22. února večer v Brandýské kočárovně. Emiráty se v podstatě skládají ze 7 relativně samostatných států, emirátů, proto jsou Spojené arabské emiráty. Největší je teda Abu Dhabi, to je hlavní město, kde se tvoří ústava, kde vlastně sedí, vládne ten šejk. Tématem videoprojekce byla Dubaj 2008 až 2018. Hvězdičkový hotel na světě s interiéry, ze kterých se tají dech. Umělé ostrovy ve tvaru palmy nebo země koule, na kterých vyrůstají luxusní rezidence té nejbohatší klientely. Burj Dubai má jako drát, který bude mít po dokončení výšku bezmála 1 km. Co je to za úžasnou sílu, která žene Dubaj a celé Emiráty tak rychle popředu?